Tak ahoj, my vás tady vítáme u svátečního dílu ve vlastní šťávě, kde se budeme snažit něco uvařit, něco jednoduchého, co můžete zvládnout i doma bez nějakého speciálního vybavení. A začne vařit Anička, což je tady moje hostka, která vám představí Čočku podle svojí kmotry. Přesně tak. Já Čočku vařím tak 3x, 4x do roka a přiznám se, že většinou je to na rychlíka, že to dám jako v podstatě zapíc do trouby. Takový dál. Já dělám dál hodně, mám ráda takový, jako, že zapeču prostě a tohle. Ale tohle je Čočka podle mojí kmotry, kterou jsem si jako lehce vylepšila, ale v podstatě to je červená Čočka, řapíkatej celer, paprika, cibule. A já pak na to dám, uděláme si salsíči, uděláme si to hezký a dáme si na to vajíčka. A právě moje kmotra na to dává křepelčí vajíčka, takže to je fakt takový jako slavnostní. Počkej, a na Nový rok, já teď nevím, jak je to s tou pověrou o tom, že nesmíš mít drůbež, to se nestavuje na vajíčka na Nový rok. Ale já nevím, tak každý, kdo si dělá na Nový rok čočku, jak si prostě nedává vajíčko. Nepravda, dáváš vlastně vajíčko, to je v pořádku. Nesmíte si dát to maso, což je v pořádku. Takže no takže tady ty tři mističky jsou takový navíc. Ty, kdo chce, tak si je dá, kdo nechce, tak si je nemusí dát. Tohle je když tak ten pech. Kdybyste měli problém se salsičou, tak ten pech je taky dobrý. Hele, na tomhle receptu je tak super, pojď. Že si ho můžeš udělat jako jenom z těch základních, jenom z té zeleniny a z té čočky. Samozřejmě víno, to je zásadní, ale jakoby pokud chceš vyhnout salsiče, i tomu špeku nebo vajíčkům, úplně klidně se bez nich obejdeš. Dobrý, takže jak to udělám? Takže jdem na zeleninu. Jdem na zeleninu. Perfektně. Takže s čím můžu pomoct? Můžeš dělat třeba papriku. Dobře. Tak. A co s ním mám provést? Hele, na kraji, prostě na kostičky, zase žádný štráchy. Takže paprika, prkínko, nůž, to asi máme všichni. Možná máte dokonce i lepší nůž než já. Když většinou peču na tomhle místě. Hele, nejedem to na parádu, jedeme to na chuť, jo? Kostičky v pořádku, jo? Cokoliv. Hele, já už jsem si s dítětem zvykla jakoby to moc neřešit. Dobře, prostě takže jedem, jsem na jedem úrovni. Bomby. Tak a co dál? Ještě můžu, tak, vlastně ještě, už asi nic? Můžeš ještě vzít ty bylinky. Ano. Můžeš je může připravit, že je dáme do toho taky. Mhm. Dobře. Takže petrželka, tymián. Mhm. Ta petržela asi půjde až nakonec, nebo tam vyvaříme ty stonky? Prosím tě, petrželka, tady ta hladkolistá, bude úplně nakonec jakoby na servírování a ten tymián si dáme dovnitř. Dobře. Dobrý, takže co teď budeme dělat? Takže já ten základ teďko zasmažím a potom ho zaleju červeným vínem. Dobře. Chviličku ho necháme vypařit, pak si tam dám čočku, vodu nebo vývar, dobře. Když mají lidi vývar, je lepší. Uh-huh. A pak máme rajčata. Teď si tam dám třeba půlku té konzervy. Dobře, půlku. Dobře, takže půlka konzervy. Kolik máme ty čočky ještě? Je to tak hrnek a půl. Dobře, tak hrnek a půl čočky. Tak jdem na to. Jdem na to. Jdeme smažit. Ale tohle obrovské kusy cibule, počkej. Já si právě říkám, že jsou takový dřevorubecký. Je to na dřevorubce, ale hele, hlavně by tam nebyl takovýhle obr. Takže Anička a její zelenina. Dávám tomu ještě tak minutku a pak tam dám červený víno. Takový 2-3 deci to snese. Tak, a to nechám maličko jako vyvařit. Ale jenom chvilku, opravdu zase. Já bych tam dala prostě trošku toho tymiánu. A trochu oregana. Jo. Dobře. Přijde na to čočka, zalejme to vývarem. No a dala bych tam prosím tě tak půl konzervy těch rajčat. Aby to zase nebylo moc kyselý. Ani, takže jak dlouho to teď budeme vařit? Hele, takovou půl hodinku, budeme se koukat, kolik to vypije vody. Dolejem případně a pak třeba ještě 1/4 hodiny, takže celkem 3/4 hodiny. OK, čočko, čau za půl hodiny, já tě teď přikryju. Tak, pojď. Vypadá to dobře. No strašně to voní teda. Já jsem to ještě mezi tím osolila teda, to jsme divákům neukázali. Tak ukaž. Výborný je to. Díky. Tak, my si teďko osmažíme salsíču, uděláme si ty vajíčka, takový volský. Já už to smažím, jo. Voka a budeme servírovat. Je to takhle strašně jednoduchý. Máme hotovo? Máme hotovo. Takže... Tak servíruj, já jdu pro vajíčka a pro salsíču, jo? Dobře, takže já servíruju čočku na červeném víně. Já mám tady vajíčka. Se špekem. Nebo s uzenou paprikou, kdybyste chtěli tu uzenou chuť a vyhnout se živočišným surovinám. Tak. Dám takhle to.
nádhera. Tak já tady udělám jako final touch s petrželkou, můžu? Mm-hmm. Takže Aniččina čočka podle kmotry. S křepelčíma vajíčkama. A se salsíčou. A nebo s tempehem. Jam. Dobrou chuť. Chceš taky jedno vajíčko? Mhm. Helena. Jam. To jsem si mohla možná sníst rovnou. Dobrý. Co tam taková blbost, viď? Tak šťastný nový rok.